Ahoj, vítejte u další recenze od Bohemia Airsoft a jak jste z předchozího videa určitě poznali, dneska se podíváme na ICSC XP ARC. Pokud jste četli nějaký z mých starších článků o historii Airsoftu, konkrétně článek týkající se vývoje Airsoftového AK, tak si určitě moc dobře vzpomínáte, že AK-74 od ICSK bylo jedno z prvních 2 nebo 3 AKček, které se na trhu vůbec objevily krátce po roce 2000. Nicméně pravdou je, že ICSový AKčko nebylo přijato úplně 100%, naopak zájem byl takový vlažnej a proto jsem moc rád, že se ICSko rozhodlo po takové době přepracovat celý koncept jejich AKčka a udělat z něho opravdu skutečně novou, moderní zbraň. Já se v dnešním videu na ní pořádně podívám, protože tady je spousta zajímavých prvků, který stojí za to zmínit. XP ARC je už na první pohled precizně vyrobenou zbraní. Neuvidíte tady žádný stopy po nástroji, žádný stopy po obrábění, nějaký otřepy, nějaký odřeniny, vůbec nic. Je to krásný, hezký, jemný. Taky použitý materiály jsou o něco lepší. Tělo je tentokrát normálně ocelový, kryt závěru taky, před pažbou máte z pěkného polymeru, vepředu zase nějaký kovy, něco z toho je litý, něco z toho je ocelový, výsuvná pažba, pěkně ve stylu třeba Masady, různě stavitelná a samozřejmě moderní plastový zásobník, takový ten ve stylu a la Magpul a tyhle ty, prostě dneska všechny ty trendy prvky, všechno to tady najdete. Celková dílka je nějakých 64 cm, když to úplně zkrátíte takhle s pažbou, ale při maximální dílce je to 89 cm. Co se týče váhy, váží pouhých 3,5 kg. Není to úplně pouhých, 3,5 kg už něco váží, ale zvyknete si. Jakmile na to dáte nějaký pěkný, velký, těžký kolimátor, jste na 4 kg a můžete tužit svaly. Podíváme se ale na jednotlivé prvky. Zaměříme se nejprve na středovou část těla. Jednak proto, že samozřejmě tvoří rám celý zbraně, ale zároveň proto, že je tady hromada ovládacích prvků, které byly taky nějakou formou redesignovaný. Tělo jako takový máte ocelový, je to zase klasicky ohybaný plech, stejně tak máte ocelový kryt závěru. Kryt závěru je zajímavý v tom, že na rozdíl od klasického AKčka se nějak nehejbe a vepředu je připojený ve stylu AKSU. Stačí takhle vzadu zmáčknout, můžete ho zvednout, ale jak vidíte, nějak se nehýbe, což se mi hrozně moc osobně líbí. Nahoře je kovová ryslišta a mířidlo, konkrétně v tomto případě hledí, je pevný, nedá se nějak nastavovat, ale myslím si, že tady si každý dáte asi nějaký kolimátor. U ovládacích prvků tady máme nově přepracovanou přepínací páku. Je udělaná tak, že teoreticky byste ji měli být schopný ovládat normálně i z pravé strany, to znamená, nemusíte jako u AKčka prostě pravou rukou nebo levou rukou ji nějak brát, můžete takhle prstem přejít a máte přepnuto. Nahoru teda nebudu lhát, to je poněkud hůř, je to nezvyk, ale odjistit ji můžete v celku snadno. Co se mi na té páce líbí, je tady ten výřez, protože si můžete natáhnout tu kovovou natahovací páku opravdu až do zadní polohy, což není úplně obvyklý u všech elektrik, a takhle si ji nádherně pojistit a v klidu si seřídit hop-up mechanismus. Je to moc pěkný, je to jednoduchý a působí to realisticky. Navíc, pokud jste si všimli pod tím závěrem, tak tady vidíte, že je to zase velký, pěkný kus materiálu a ten vodící trn tady nevisí na nějaký prostě tyčce, ale je to pěkný kousek, který vy tady můžete nádherně si takhle vyndat, celý to rozebrat. ICSko opravdu přemýšlelo a tyhle ty prvky nádherně přepracovalo, takže fungujou. No, taková páka je pěkná. Dole máte klasickou spoušť, ocelový lučík. Tahle ta verze konkrétně je verze bez SSS spouště, ale s SSS spouští tam je potom i jiná spoušť, má trošku jiný chod a měla by reagovat i trošku jinak, ale o tom až za chviličku. Na spodku ergonomická pažbička, takového toho silnějšího stylu, tak jak to mají lidi rádi, ale hrozně pohodlně se drží, nepodkluzuje, je to hrozně příjemný. Za mě pěkný. Asi nejvýraznějším redesignovým prvkem celého arku je tahle ta pažba ve stylu Scar. Je to opravdu velký rozdíl oproti klasické AKčkové pažbě a tahle ta pažba je opravdu hodně modulární, zároveň slouží jako prostor pro baterii. Můžete ji samozřejmě vysunout, dole zmáčknete, máte tady i několik poloh, tady vidíte třeba 5, tady je 5. poloha, to je nejvíc, co to jde. Stejně tak si můžete i nastavit lícnici, zase zmáčknete nahoru, dolů, 5 poloh. Ta lícnice je zvláštní docela v tom, že já když jsem se pokoušel s tou zbraní zamířit, zalícit, tak i s takhle lícnicí úplně dole jsem neviděl v podstatě do mířidel. Jo? Prakticky se ty pevný mířidla nedaly moc prakticky použít, takže ta zbraň počítá s tím, že máte puškohled nebo nějaký kolimátor a ty mířidla jsou skutečně jenom nouzový.
To mě přivádí k tomu, že v té pažbě je prostor pro baterie a k tomu se dostanete velmi snadno. Takhle ji vysunete úplně ven až za tu 5. polohu a tady, jak je ten plíšek, ho zmáčknete a pažbu v klidu vysunete ven. Tady uvnitř vás klasicky čeká pojistka, malý tamijácký konektor, to celé zase můžete zandat a vrátit tam hezky pohodlně a snadno tu pažbu. Teda doufám, že mi se to povede hned na první pokus. Hlavně ty kabely zase dobře si tam narovnat, ne jako já, zmáčknete a jsme, Maria, tady zmáčknout a jsme zpátky, je to krásný. Hodně se mi líbí ta pogumovaná patka, je pohodlná, příjemná, nepodkluzuje, ten materiál je opravdu jako měkký, není to taková ta tvrdá guma, ale opravdu dá se to zmáčknout a hodně se mi líbí tady to pěkný ocelový oko na popruh, který je fakt jako vypadá pevně, masivně přišroubovaný, nemáte se čeho bát. Zajímavostí ještě je samozřejmě sklopení té pažby. Smáčknete pojistku, tak, moment, smáčknete pojistku, jde to ve skutečnosti mnohem snáš, než já jsem teď ukázal a můžete ji nádherně sklopit takhle na stranu. K tomu sklápění mám jednu jedinou nevýhodu, ta pažba se pojistí sama, jakmile je takhle sklopená, ale tak ty kabely. Takhle jak jsou ty kabely, když bych to teď vzal a zavřel, tak to nechce dozavřít. Ty kabely si musíte vždycky trošku narovnat a dávat si na ně nějakou formou pozor. To je snad jediná výtka takhle k té pažbě. Osobně se mi moc líbí tohleto nový M-lockový předpažbí, který ICS na ARC dalo. Jak vidíte, je ze 2 částí, tak jako jakýkoliv jiný AKčkový předpažbí, ale tady je pevně vystužený vepředu i vzadu, to znamená nějak se nehejbe, nevyklá, nemůžete s ním nějak pohnout. Vepředu je drobná ryslišta a celý to předpažbí zakrývá samozřejmě ten kovy vnitřek té zbraně, to znamená tu vnější hlaveň a stejně tak tu vedení té plynové trubice. Ten blok mušky, ten je taky kovej a muška se dá i snadno seřídit. Na konci máte standardní 14 mm levotočový závit, ozdobený tímhletím pěkným, masivním ocelovým tlumičem výšlehu. Jestli vás zajímá, jaká je délka vnitřní hlavně, tak vnitřní hlavně má 375 mm, což je na AKčko v podstatě standardní rozměr a myslím, že přesnost a soustřela, všechny ty parametry jsou více než dostateční. ICS pro nový CXP ARC udělalo samozřejmě i v zbrusu nový zásobník. Je to krásný polymerový zásobník, vyrábí se samozřejmě v té zelené barvě nebo i v černé barvě a to nejvíc viditelný na něm je hned tohleto průhledné okýnko. Tohle konkrétně, co držím v ruce, to je točák, takže skrz tohleto okénko můžete samozřejmě vidět, kolik tam máte kuliček. Natáčí se velmi snadno, jak vidíte, kolečko neklade žádný odpor a v zásadě je to prostě klasický AKčkový točák, žádná velká revoluce, můžete ho tady natáčet třeba i klíčkem. Kromě tohoto vysokokapacitního zásobníku ICS samozřejmě nabízí i tlačný zásobník. Tlačný zásobník aktuálně má v nabídce na 50 ran, který za pomoci speciální úpravy, kde tady můžete znova pootočit imbusem, tak snížíte jeho kapacitu až na 30 ran, to znamená uděláte z něho real cap magazín. Nevím, k čemu je úplně jako 30 ran, myslím si, že 50 ran je takový jako dost minimum na tlačný zásobník, ale každý máme jiný vkus. Co si myslím, že je škoda, že ICS nemá zatím k dispozici nějaký víc kapacitní zásobník třeba na 120 ran nebo 100 ran. Myslím si, že lidi s AKčkama by to hodně ocenili. Pokud se bojíte, že nový CXP ARC je jenom překapotovaný původní AK od ICS, rovnou vás uvedu z omylu. I uvnitř je lecos vylepšenýho. Máme tady krásný ICSový Mechabox verze 3 s rychlou výměnou pružiny s ocelovým trnem a 8 mm ložiskama. Uvnitř pak najdeme víceméně standardní díly od ICS. Máme tady klasický polymerovou hlavu válce s kovým nosem, hlavu pístu s ložiskem, také je tady polykarbonátový píst s 8kovými zuby a samozřejmě standardní kola. To vše doplněný zátěžovým motorkem. Hopová komora až nezvykle na ICS je kovová. Je to standardní AKčková komora, snadno se seřizuje, krásně funguje. Tahle základní verze má MOSFET, to znamená, můžete použít LiPo baterie a dává vám samozřejmě i rychlou odezvu z pouště. Nicméně ICS v brzké době vydá i další verzi, která bude obohacená o SSS systém, který ale nebude fungovat standardně jako běžná programovatelná spoušť, ale měl by to být, jak ICS samo říká, takzvaný smart trigger, ale v jednoduchosti by to mělo fungovat jako spoušť už TER-AUK. To znamená krátký zmáčknutí, jeden výstřel, když to promáčknete, bude to střílet na automat, aspoň zhruba z těch informací, co vím. Jsem zvědavý, jak to bude ve finále vypadat. Možná vás zajímá, jaký má tahle ta zbraň výkon. No tak se na to rovnou podíváme.
Řekl bych, že jsem překvapen, ale u zbraní od ICSK z posledních let překvapen nejsem. Výkon je více než dostatečný na běžný hraní. Tohletu zbraň prostě můžete vzít a rovnou s ní začít hrát. Zároveň díky těm vnitřním dílům si myslím, že bude mít i velmi slušnou životnost i při takovémhle výkonu. A jsme na konci. Co říci závěrem k této úžasné zbraní? CXP ARC je opravdu povedená záležitost. ICS se poučilo ze všech předchozích chyb, který na AKčku mělo a všechno vychytali. Vyklející se závěry, zásobníky, předpažbí, celý to je prostě nádherně vymyšlený. Navíc s možností toho, že můžete mít jak klasickou verzi jenom s MOSFETem, tak i verzi s elektronickou spouští třetí verze, není tomu prostě co vytknout. Tohle to je zbraň, kterou chcete, tohle to je moderní AKčko, který se vám bude líbit a navíc i ta cena na poměr ICS je, bych řekl, v celku rozumná. Takže pokud chcete kvalitu, pokud chcete zajímavý AKčko, volte určitě tohle. A já se s vámi budu těšit zase u další recenze. Čau.